Zdravím všichni, tady je PB a vítám z dalšího videa. V dnešním videu jsme tady u čtvrtého a posledního prostřena a v dnešním prostřenu bude vařit tady Vítek. Takže Vítek. A teď už to necháme na Vítkovi. A dneska budu dělat. Co to budeš vařit? Tak. Máme tady i pomocníka Vítkového. Tady jsou bramboly. Ty dáme vařit, dáme vysypat. Ochoď se, nespálíš. To nejde. Držíš mi palec. No. A? Co ty pokusíš? Tady na tom druhém kousku. Děláme dva kousky. Oh. Takže. No, klidně prstem. Takhle žamíchá? Jo, žamíchá. Dokola? Dokola, klidně. Nebo do kříže, to je fun. To vypadá jak barevnej kluh, jak duhovej kluh. Víč. To vypadá. Tady něco namalujeme zatím. Mám! Zkuš to! Tohle to kažení, takhle polovičku, dáme do jedné kapsy nebo na jednu kapsu. Tak na druhou kapsu do druhý, jo? Tak, to abychom věděli kolik. Tak, takhle. Tak, tohle tu část receptu udělá radši táta, aby se něco nestalo. To by to mohlo prskat. Takhle zapečem. Takhle se zapíchne do brambory a když spadne, tak je hotová. Takhle tam do toho vykrojíme. To je hustý. Vykrojíme takhle díru. Podívej, jak takhle točím. Tak si z toho... Vojto! A klidně s tím zatoč. Vidíš to? Tak co ty budeš dělat? Tak, budu tady dál. Tak, hopni to tam. Tak. Tak. Hodím tady tam blíž. Tak. No, ty to máme připravený. A co s tím? Dáme to. Šoupneme to do trouby. Šoupneme to do trouby? No. Ok. Tak, trochu sír. Ale ho tam takhle dáme, ne? No trošku jo, no. Tak. A šoupneme to na 250 do trouby a necháme to tam půl hodky. A mohli bychom to podlejt, ne? Trošku. No, trošku ano. No, trošku bychom to mohli podlejt. Tak tam dáme trošku vody. Jasně. Děkuju, no mlíko, vážně. Tak, teď dělám těžto na páčinky. No. A dělám... Co tam zrovna dáváš? Šum nebo takový něco. No, šum. No. Šum, no. Tak, a teďka ještě ruce. No, a teďka ještě trochu cukru tam dej. Tak, dvakrát tolik, než dával soli. Víc než soli. Takže dělal jsem to úplně... A pořádně s tím zamlať. Takhle? Jako se šetrem, pořádně to dáme vůči. Já to Jejda. No to asi nic s tím nemůžeš mlát. A pojď takhle. Jako...
co myslíš? Koukneme se dovnitř. No to lačí. Jak to vypadá? Ještě trochu řídký. Přidáme. Šony, nebo hlavně. Tak. Dobrý, jo, super. No vidíš. Otoč mi to. Otoč mi to. Dobrý. Tak, teď mi to povedlo. Ale možná, že to mi povede ještě úplně jedno přesně na prostředku. Dobře, ty tady je midi palačinka. Takže bramborou před těm dochutná. Pálí, pálí. Je to horký brambora. Mm-hmm. Já vím, a nejde to z toho sundat pořád. Mm-hmm. Toho, abys na to šáhnul. Hej, to ti pomůžu. A pomůžeš mě? Takhle ti kousek síra. To jim. Takhle kousek ty brambory. Ale brambora je fakt jako strašně dobrá. Takhle, ten sosík trošku. Ty vagy! Že je to udělal dobře. Žíkáš ty vody. Hm. Vody nebude. Tak. Chudák Vojta tady musí nosit talíře. Takže máme takovýhle malý palačinky. Já bych to chtěl ukázat na tu kameru. Já to radši. Mladí palačinky. Tak. To je tak akorát vzít si do ruky, máznout, co chci a rovnou strčit do huby. To jsou takový jednohubý palačinky. Jednohubý. Tak můžu taky marmeládu? Počkej. Jo. Já chci taky... Takže já chci taky mám. Ne, takhle chci... se skládá palačinka. Pidi palačinka a ukaž to na kameru. Tohle potřebuje vidět kamera. Máme sladké tako. Trošku menší palačinka. A mám říkat, kolik dalo ludu, no to jako, mě to strašně chutnalo, jako. Já musím dát 10. Já taky dávám 10 prostě. Bylo to dost dobrý. U hlavního chodu byla jistá inspirace mým prostřenem, kopírování. No, byl velice zajímavě vyřešený předkrm, který vlastně nebyl, protože jakož byl i součástí hlavního chodu, ale za to desert byl naprosto famózní a i přes menší výčiny, i přes menší chyby, hlavně to kopírování kompletní, musím dát 10 bodů.